Nevyplatí. Tohle je Altmanová Lenka Krejina. Tam nehrus na mě, vidím tě, to bude inflagranci. Hanka a František. A jsou tam moc ve stínu, nevím, jak to bude vypadat. Teď nehrajou, tady. Janka, ještě vyvedu. Co to dělá? Tam probírají. Já jsem ho ráno pozval, že jsem se na to nevypěl. A teď otázka pro chlapy. Kdo ještě může? Víme! Já dám ruce hodnou. Já se utrhnu asi. Já můžu, ale loni se mi nechtělo. Není podmínkou, že doma. Pavle, hlásil ses? Já? Jo, tady. Jo, sedíš zády, já se hlásím. Honda se zdržel hlasování. Ne, já jsem uhnal ruce dozadu. Zdržel hlasování. Ne, já jsem vypil pivo. Nebyli si tady? Ne, jinak. Je normální, že nepotřebuje k životu nic než dobrou stravu, někdo bůček, někdo zeleninku. Teďka se ptám, kdo bere jeden prášek denně? Já vlastně. Ať jsem tlustý, mám to potrestat. Jak jdu dvakrát. Já mám 2. Kdo pije 2 prášky denně? Kdo už nepamatuje, kolik ty bere? Všichni. Já si to nepamatuju. Člověče, tak jsme se sešli všichni zdraví, ne? A teď se zeptám já, kdo bude mít dneska bokovku? Já jsem neviděl. Bohužel některý nás tak uval ruce, nebo?
jí dvakrát. Ale je tomu 20 let. Holdo, se otravoval. Já si zase Holdo, ne. Ale je pravdou, že v televizním pořadu, nevím jak, kama sleduje nějakou a pak byla kvůli toho, že tam říkal nějaký solidní pán, říkal Ford, že prej jede babička autobusem a proti ní študák a ona furt. A on říká, babičko, vy se bojíte z autobusem? No, nebojím. Víte, já jenom mám stereózu, víte, tak bych si zapomněl toho, co mám koupit. 1 láku zelí, 2 mléka a drátěk na jedno. Další připiváš, protože ti dají zdarma. Asi další připiváš, protože ti dají zdarma. No, tutaj u nás, přijdeš becherovku, druhou becherovku, třetí becherovku, máš do becherovky, dají ti šampáňo, chceš druhý šampáňo, když máš naváto a tak tě vemou do skladu a na sex pořádnej to, on říká, prakace. Jsi tam byl, říká, já ne, moje stará. A zase bude po 10 minut. Říká, já jel v autobus se vyboural, všechny mrtví, já jsem to jedinej přežil. Ten to říká, to je parta, já byla kůhla, vykojil všechny mrtví, já jsem to přežil. A ten třetí říká, pána, to je prd. To já šukal ženskou ve stodole a spadla mi cihla na prdel. A oni, co je na tom za štěstí? Ty vole, tam měl předtím hlavu. Na vyšetřovně, překladatelé, tam si ukryl ty peníze, nesem bát. Překladatel, tam si ukryl ty peníze. Zloděj, neřeknu. Překladatel, neřekne. Policaj, když neřekneš, tak ti zastřelíme. Překladatel, když neřekneš, tak ti zastřelíme. Zloděj, jsou v kuchyni pod podlahou. Překladatel, neřekne. Brat po 45 letech základními školami, které jsme se sešli během teda těch 10 let. November. Ani nevím, kolik nás tu je. Dobrý. No, tady Lenky Korolu, Vlastička Zítová, Eva Fričová, to je Miluše, tady vezmeme muzikanty, Vladěnka, Hanka, Luboš, Mirázů, tadyhle Jarda Schneider, Vymrá, tady to nevím, kdo sedí vedle něj vzadu. Tohle jsou holky Kacafícovi. Je tohle Lenka Krejná tady. To si nevidím. To by bylo moc nízko. Takhle to je dobrý. Jirka Němeček. Pavel Brůžek, naši muzikanti. Paráda, já to musím vzít. Ani nevím.
vás Amplionu. Helejte se, 90% ženských dole v Thajsku má AIDS a zbytek má tuberkulózu. A na hluchý děda říká, co hlásili? A on ten chlap vedle mu říká, že můžem šukat jen ty, co kašlají. Jenom mají cedule, pereme bez mídla. On říká, co to je za blbost, tady perou bez mídla, jo. Takhle se dovnitř, tam sedí chlapi na židlích a honili si péra. On říká, prosím vás, kde tady se pere bez mídla? On říká, to musíte opatrovat, tady šukáme bez kundy. To došla baterie, že jsem seděla tady na klíně Oldovi. Tak počkej, už to funguje. No, je tam něco? Je tam chybí. Tam jsou. Nejsou, jsou tady. To už dál nejde, kam dál? Jsem si je odsunula, jsem si je, jak to šlo nejdál. Je to, že máš Tomu říkají společná fotka. Ale já mám vybitou baterii.